tě udělám radši, to bude tři čtvrtě na šest, zamkl jsem domeček. Mhm. Nezamkl. Nezamkl. Je, já jsem si nevzal nějaký ty bonusy na XPčka a tak, no to už je teďko jedno. No, tady bude hlavní křižovatka. Kruháč, zase tady bude kruháč. A tady se ještě musí dodělat kruhová místnost. Mhm. Protože jelikož pan stavitel tady udělal chybu a pokračoval v rovných zdech, tak je budu zase kopat pryč. Všechny tohle ten cobblestone úplně pryč? A nějakých asi 10-15 boků až někde pocať. Oh. Tak, 3, 2, 1, pouzlo, teď. Začíná noc. Mami. Tvoje? Já tu kabel nevidím. Hybu s kanónem, vidíš to? Jo, takže je připojená. Jinak to nejde. Nezhát jedna, já se rovnou dojím. Nesmí se dostat do tohle malého bunkru. No to, když budeme tady, tak oni půjdu za náma, že jo? A ať jsme dva krasavci pohromadě, takže oni neodolají. Už je slyšíš. Už někde jsou. Pacha pták. Tahle někde pták a on furt mizí. Ha! Gej! Tak dobře, to je ptáčisko. Slepičky tu nějak nejsou, čověče. Ty to akorát to na začátku a pak došli kuřátka. Dobře pípá ta turetka. Jak se tekla. Zůstaň ležet. Ve svým zájmu. Slyším táka, nevidím táka. Dále. Dobrý, ten je dole. A rána. Ta další táček. A hele. Já teda nevím jak ty, ale... A viděl jsi, myslíš si, že byl zelený, jo? To byl radioaktivní ptáček. On se to baví, ten asi viděl umírat. Já to ty ručičky přes sebe. No, tady máš ten můj baťužek. A few moments later. Slepička, už je dole. Two thousand years later. Yeah. Jdu na blízko. Jepa, já se to nebojím. Já mám rád takový ten osobnější kontakt, víš? Jdeš k zemi! Kurcina, já jsem tam ptáka nemohl trefit. Moc. Teď je hezčí on, šup na něj. Přebíjím. Ježíš, vlček, pacha levo. Aby nám nešli ze zadu, ale víš, aby to rozdali tunelem. No to zřejmě právě je všechno úkolem testu, abych to zjistil. Jsem jí nakrbil díru, chudá holka. Ok. Co bude, ty jsi gentleman, co? Lezeš jí na zára, ty ženské. Myslím, že jsi zlal na ramena. Jako padaj se dobře, tady je to fakt dobrý místo takhle.
že vlastně oni nahoře nemají překážku, tak se neprohrábávají nikam. Boring! Akorát. No, tak to by jako kdyby ty zombici nemizeli, to by bylo asi zajímavý jako no, spirit. My jsme se asi nehli. Good job! No, dobře si to jsem dal tu hlavu. Pes to nepřežil, jo. Ty to tam kasíš. Dobrý. Jak na popravu. A to počkej, jako to až začne by, až se napojíme energii, jdou tady elektrický bloty a tak dále, to bude potom teprve ta správná sranda. Pak vyhoříme doma. Jo. Jedu na baťušky, jo, na chvilku. Okej. Okay. Aspoň jednoho bombermana. Jo, ty to tady chceš mít roztřískaný. Prej aspoň jednoho bombermana, je. Yeah. Pro mu to nestačilo minulé, že? Jak jsme si tam krásně dali turetky a během 10 vteřin byli v hajzlu. Až to tam bouchlo. Ty svině, jedna tě nemůžu trefit. Tak jo, chlapci, jdeme na to pěkně zblízka. Jo, nejsme žádný máčky. Dobře, beru zpátky. Ježiš, je pár všechno vybitý. Ta ženská nechtěla normálně vůbec? Ne. Ženský jsou odolný. To v životě vydrží strašně moc.